Slovo interpelace pochází z latiny a vyjadřuje to, k čemu mezi politiky často dochází. Skákání do řeči. V Poslanecké sněmovně jsou interpelace nástrojem pro kontrolu vlády. Konec konců je to právě sněmovna, která vyslovuje vládě důvěru. A jak poslanci interpelace podávají? Ústně na schůzi sněmovny či písemně prostřednictvím jejího předsedy. Člen vlády, na kterého dotaz míří, má na odpověď 30 dní. Pořadí ústních interpelací určuje los. Přednesení interpelace nesmí překročit 2 minuty, případný doplňující dotaz pak 1 minutu. Odpověď ministra či premiéra nesmí překročit 5 minut, doplňující odpověď pak 2 minuty. V případě, že interpelovaný člen vlády není k dispozici nebo nemůže na otázku bezprostředně odpovědět, odpoví poslanci písemně do 30 dnů, jak to platí u všech písemných interpelací. Pirátští poslanci patří mezi nejaktivnější. Dosud jsme podali 9 ze všech 56 interpelací směřovaných na premiéra a 46 z 212 interpelací směřovaných na ministry. Celkem šlo od Pirátů 55 z 268 interpelací, tedy více než 1/5. Našimi nejčastěji interpelujícími poslanci jsou Jakub Michálek se 13 a Olga Richtrová s 12 dotazy. A co nás zajímalo? Například obsazování pozic ve státní správě a státem ovládaných firmách nebo v komisi pro kontrolu GIBS. Ptali jsme se také na celou řadu věcí, které mohou trápit občany bezprostředně, jako je třeba nedostatek lékařů v regionech či těžba uhlí v obydlených oblastech. Pokud se chcete o Pirátech dozvědět víc, navštivte naši stránku www.pirati.cz. Držíme kurz.